Vítěz kategorie Huawei Startup roku 2024. Lukáš Caldr, Jiří Šizling, Infigy. V Infigy vyvíjíme platformu, která propojí vaši fotovoltaiku se spotřebiči, jako je boiler, tepelné čerpadlo, a vše řídí dohromady tak, aby byla energie co nejlépe využita. Veškeré komponenty umí řídit jak podle fotovoltaiky, tak podle spotového trhu, podle agregace flexibility a do budoucna díky aktualizovatelnosti zařízení podle čehokoliv, co energetický trh přinese. Vyvinuli jsme již dvě generace vlastního hardwaru, který se nainstaluje do objektu k fotovoltaice. V krabici běží software, který řídí technologie tak, aby byla energie co nejlépe využita. Zákazník má přehlednou a jednoduchou aplikaci, kde má celou instalaci pod palcem. Software neustále rozšiřujeme a zákazník je tak s námi připravený na to, co budoucnost v energetice přinese. Jako například naše čerstvá partnerství s Delta Green a bez dodavatele, které majitelům Infigy nabízí výhodnější tarif na elektřinu. Přemýšlíte o fotovoltaice nebo upgradeu stávající a zajímá vás chytré řízení? Mrkněte na náš web infigy.cz.